Takže čauky lidi, já vás zdravím, tady Hamala, vítám vás u dalšího dílu z Minecraftu. A co dneska budeme dělat? Dneska vám ukážu svůj dům a svoji tajnou skrýš. Ale tam mám samý ty věci enchantované a to vám ukážu, ale nesmíte to vůbec nikomu říkat. Nebo až vás uvidím na serveru, tak uvidíte, že já vám ukopu hlavu. Ne, dělám si srandu na ukopu. Ale je to tajný, do prčic. Nesmíte to vůbec nikomu prozrazovat. Já jsem si to stavil. Teda, to spíš surovin. Chodím do nedru hodně pro kvars. Takže já si to tady vyrábím. Teď ty velký skály. Teď ta skála, kdyby se rozbořila takhle, že ty kostičky přímo na můj domek, to by bylo hrozný. Tak. A já jako hraju za Alex, protože nevím, co mám se skinem. Mám ho nějaký divnej. Já nevím. Já vůbec nevím, co mám se skinem. Takže se na mě nezlobte. Ale děje se to a dít se to zřejmě taky asi bude. Tak. A co my teď uděláme? Ukážu vám jenom tady tu svoji pracovnu. Tak. Tak vidíte? Na pracovna. Tady to všechno je enchantovaný na Sharpen 100. To je to, co vám chci ukázat. Sharpen 100. Nesmíte to i luk dokonce. Sharpen 100. Úplně všechno, co tady vidíte. A nikdy vám to nedojde, takže můžete kopat do nekonečna. Nikdy vám to nekřupne. Nikdy. Takže nikdy o tom ani můk. Ani můk. Takže zakopu, ani nebudete vidět, kde to je. No, už asi možná budete vidět, kde to je. Radši byste se ke mně vplížili a všechno jste by čorkli. No nic. Představím vám tady ten svůj dům a řeknu vám, z čeho jsem ho postavil. Takže tady to je můj dům a tady vám řeknu, z čeho jsem to postavil. Postavil jsem to hlavně z těch quartz bloků, ze skla a černého dřeva, světle černého, tmavě černého, potom žlutého, takového do žluta, bříza a zelený dřevo a nějaké džungelské dřevo. Světla jsem třeba glowstone a prostě jsem na to potřeboval glowstone tady ty světla. Takže moje kočka se jmenuje Piškot. Ahoj Piškote, pozdravíš? No, pozdravíš? Pozdravíš Piškote? Pozdraví. A pej se pozdrav, takže tady to je. Můj pes jmenuje se X, je Hamala, CZ, XX. No, konečně, to bylo teda už dlouho. Přesně takhle se jmenuji já. Tak pozdrav pejsku, pozdrav je Hamala. No co koukáš, pozdrav. Dělej, tě zabiju mečem. No, se styděj. Tak, omlouvám se tady za tady ten nepořádek, jo, to jsem si tady jen takhle nechal. Tak a teď vám představím svůj portál. Takže, můj portál jsem si postavil z tady těch bloků, nevím jak se to jmenuje, já tomu říkám quartz bloky. A tady to jsem si postavil z normální plank, normální prkínka. A tady to jsem nezapálil, to jsem prostě vám řeknu. Vynalezl jsem to normálně, žádný módy, nic. Prostě jsem tady, normálně mi tady padají takové kostky, nevím, co se to stalo. Z vesmíru prostě jak byl měsíc, tak prostě mi začaly padat tady tyhle ty portály. Nevím vůbec na co to je, padaly mi tyhle ty portály. Tak, dáme si to sem a dáme si nějaké ty slime bloky a co kdybychom taky si postavili tu nějakou trampošku a pak si to fotografovali. Tak, a pak se to postavíme. No, mohli bychom někde tam? Jo, tady. Tak začneme, no.
Ta trampoška by mohla stát někde tady. Myslím si, že asi tady. Tak. Tak tady. Ještě. Tak, dá ničit. Tak. Pořádně. Pořádně, ty vole. Tak, zničíme. Protože to nechci, tady tu hlínu, takže to pořádně takhle zničíme. Tak, ať to máme zničený. Tak, si to zničili. A teď si dáme ty slime bloky. Že je budeme potřebovat. Tak. Tak, slime bloky. A pak zkusíme skočit úplně do takové největší výšky. Ježišmarja, to tak pomalý. Ty slime bloky. Vůbec mě to nechce vůbec pustit. Tak. To si dáme takhle světla. Takhle bude osvětlená. Tak. Tak to zkusíme také si úplně v celku, tak to se nám nepodařilo. Jsme to normálně takhle. Ježiš! Já to nedělám schválně, to se mi prostě takhle stává. Zničíme. To tady prostě bude takhle oplocená, ta trampoška. Naše. Dneska to bude jenom s trampolínou, protože to chci. Tak a teď to dáme nějak takhle. Budeme úplně co nejvíc. Chci dokávat ty bloky nevypotřebujeme. Pak skočíme. A hlavně to nikdy neskoušejte se shiftem, protože jak to zkusíte se shiftem, tak prostě chcípnete. Takže já to zkoušet nechci. Vy si třeba zkoušíte třeba s holou prdelí, ale vlastně zkoušejte to nikdy. A prostě to tak bude. Ne! Do piči, ty vole! Kundo jedna vymrdaná, do piče, ty děvko vyprcaná Minecraftová, teda Alexovská. Kunda jedna, ty to je ta Alex je vymrdaná, ty vole, tak proč se ani nedivím, ty vole, že ten Steve, ty vole, protože asi v YouTube vždycky napsáno Steve vs Alex. Protože ta Alex je piča. Odvolávám, Alex, odvolávám, promiň. Ne. Tak. Zkusím to aspoň potýlit. Ty vole, jestli ještě jednou ty vole spadnu, vole, tak už normálně už na tom nedám, ne. Nevím. Tak. No tak, jdeme na to. Nebo nějaký bloky. Dostatně po glowstone, je to úplně jedno. Třeba tak nenačítal, to se omlouvám, za to já nemůžu. Tak jak vidíte, už nám to píše, že tady se takhle nic nemůže, protože je to 128 bloků, takže 3 bloky vám zbydal, že jsem vyšší, jak ten kopec. Možná ještě vyšší. Tak a teď vám to ukážu, jak skočím. No vlastně, vám to ukážu takhle, takže počkejte, můžu odkázat, mám skočil vyšší. Takže 3, 2, 1. What the fuck? Tak, úžasná trampolína, ale teď jak se dostanu nahoru. No nic. Dostanu se nahoru, jak se mi bude chtít. Tak mi prolezeme takhle ten portál. Ale slepička. Tak. Co se peří, ty vole. Takže. Já se s vámi loučím. Pokud se vám toto videjko líbilo, můžete dát like.
můžete dát i odběr a i hezký komentář, budu moc rád a hlavně se budu těšit, až vám natočím další video. Takže vrátíme sem ten meč, se vám rozloučíme a uvidíme se u dalšího videa. Takže teď se všichni vyfotografujeme. Bacha, slunce. Teď. Tak jsme focený. Takže mějte se hezky a